Tak, teď se porčuje dort. Nebo o koho? Ne, vrap se zatím. Já tady mám nejvíc. Tak. Já už to mám v kuchyni. No, tak ti to padá. Ale pořád se o tom líp než já. Pamatuješ na ty moje narostky, jak mi to tu lítalo, jak ty byly z Trnadovy? To bylo teprve presto. Ej, mám bílo vlasy, já jsem zase někde opíral. Jo no. Tak nemusíš mi to šepný, prosím tě. Ty jo, byla... viděl jste ním to Asterixe a Obelixe, jak mě ten velký dort? Něco mi tam připaví, na. Ale můžu říct, ta vaše lednička by asi tak velký dolů nepobrala. Já bych se mnal formy. Proč to udělal kvůli všetci patra. Tak, chudák. Operace se zdařila, pacient to nepřežil. Nebo spíš Jana, operuju. Najednou koukám, jo koukám, pitvám, já pitvám. Já, to je moje. Jo, ty to máš. Co dělal? Tak, další kousek venku. Střeva lítají. Ještě, aby nevypadal. Že jsi nevypadá ruka. Tak ten je můj, ten je velký. Mně je to jedno, který budu mít. Ani že nějaký budu mít. Hej. Ale nechci nahrávat, jak si to tady porcuje. Už to tu padá. Jsi ji rozesmála a teď si máš šváčku na tom, na stole. Šváčku si vyblízej ze stolu. No? Nemáte rozesmívat, jo, hlavu